O mikrofonu teď Karel Mlejnek, trenér hostujícího dnes vítězného Litvínova. Karle, v první řadě gratuluju k vítězství. Kazí ty 4 inkasované góly ve třetí třetině trochu dojem, nebo 3 body jsou 3 body a nekoukáte si na to negativně? Tak to vidíte, no, tak dojem to nekazí, tak 3 body jsou samozřejmě 3 body. Tady v té extrémně teď jako vážně vyrovnaný lize je pro nás jako extrémně cený každý bod, natož v utkání venku, kde nejsme úplně ty, který ve vodí extralize. Co se týká dnešního utkání, tak jsme se soustředili na úvod zápasu, jsme rádi, že se nám povedla první třetina výsledkově. Pak si myslím, že ve druhé třetině se k nám trošku přiklonilo velký štěstí, no a trošku jsme se to zkomplikovali. Gól na 1-6 spadnul po vašem trestu za pomalý střídání. Byla tam už dřív nějaká komunikace od rozhodčích, nebo to byl první incident? Ne, tam už jsme dostali varování a hned ve 3. minutě utkání jsme dostali první varování a no, já jsem se hráčům omluvil hned po druhé třetině, protože to zkrátka tady ten moment jako beru na sebe. Měl jsem nějaký záměr do toho zápasu, který se mi dařil do té doby a se mi to nepovedlo, takže tam jako to beru na sebe. Jaký záměr to byl? No, záměr prohlídat si první 3 formace soupeře jinou formací, než kterou jsme měli na ledě. OK, rozumím. A Matuš Sukel nastoupil poprvé od 20. října. Vy jste ho hodili do vody rovnýma nohama, hrál pravidelné střídání, přesilovky, oslabení. Uvažovali jste třeba o tom, že byste mu to trochu zpomalili ten nástup, že ho třeba dneska trochu šetřili? Ne, upřímně jsme o tom vůbec neuvažovali, protože Matuš byl vlastně 4 měsíce mimo hru a potřebujeme ho mít připraveného do závěru sezóny, ať ten finish základní části dopadne, jak dopadne. A samozřejmě to měl dneska velmi těžký po 4 měsících, ale myslím si, že předvedl výkon, který od něj očekáváme, a určitě nepropadl, ba naopak klobouk dolů. Ještě dal gól, to taky pomůže. Karle, děkuji, ať se daří. Díky moc, mějte se, díky, naschledanou.